vítám u prvního jarního videa a já jsem si říkala, že bych zkusila natočit takové rychlé videjko z našeho odpoledního programu, protože dneska bych chtěla udělat takovou nějakou větší procházku nebo menší výlet, protože dneska úplně nádherně, dneska je opravdu totálně jarní počasí, i když je dneska středa a 23. března, ne dubna, ale března ještě. Tak jsem si říkala, že bychom udělali takovou větší procházku a tak vás vezmu rovnou sebou. Tak jdeme na to. Tak já už jsem si tady udělala takovou jarní výzdobičku, tady jsem si pověsila takovéhle malé dřevěné zajíčky. Tady mám takhle ještě proutek, co Teuška donesla ze školky, když vynášeli ve školce Moranu. Tak koupila jsem si tady takhle malinké vázičky, ještě do nich seženu asi nějakou kytičku, ale hrozně se mi líbily, úplně fakt takový pastelový barvy se k tomu v jaru opravdu hodí. No a potom ještě jsme jeden den v týdnu, tak jsme si tady koupili v květinářství takovýhle krásné kytičky. Já jsem si koupila svoje oblíbené modřence, jak bílé, tak modré. Teuška si vybrala tady tu primulku a Sarinka má hrozně ráda macešky, tak jsme udělali tady takovouhle jarní výzdobičku. A ještě jsem tu udělala takovou malou změnu v polštářích. Já teda úplně neholduju nějakým extrémním změnám. Tak jsem tak asi po roce a půl, tak jsem vyměnila tady ty povlaky polštářů za tady tyhle taky takové celkem veselé jarní barvičky. Ono to není asi na tom sluníčku úplně vidět. Ale je to taková zelenkavá, růžová, červená, prostě super, super takový jarní barvičky. Tak, jinak je teda teďka něco kolem půl druhé, no už po půl druhé. A Teuška už je doma ze školky a vyrážíme akorát pro Sárinku. Ještě uděláme nějakou rychlou svačinu, nějaký jabličku nakrájíme, vezmeme pití a můžeme vyrazit. Tak, teďka akorát řešíme problémy s botama, protože jaro přišlo opravdu tak strašně rychle, že zjišťujeme, že máme furt jenom zimní boty a jarní tenisky nás prostě už tlačí, takže budeme muset všem koupit nové boty. Lauško, máš to v obráceně tu botu, nevadí? Nevadí? No, uvidíš. No, už máme kšiltovky, že, Teuško? No, super. Jsi oblečená? No, perfektní. Tak, a vzali jsme s sebou hromadu nasušený chlebičku a půjdeme nakrmit kačenky a rybičky. Tak, a máme s sebou tak a svačinku. Vzala jsem tady ty ovesní srdíčka s pekanovým ořechy a nakrájela jsem jablíčko. Tak, my jsme v oblečení, nachystaní a teďka akorát vyrážíme za Sárinkou do školy a potom teda plán je takový, že bychom si udělali takovou procházku na přehradu, tam bychom si nakrmili v přístavišti kačenky nebo kapry, podle toho, co by tam bylo, a potom bychom si udělali takovou procházku směrem k hřišti, holky by si tam mohli propohrát, mohli bychom tam udělat nějaké fotečky a cestou zpátky bychom si mohli dát třeba nějakou zmrzlinku. Tak jdeme jsme na to. Akorát zastavili a jsme tady u přístaviště. Tak, holky, se chcou pojít na něco dobrýho hnedka, načerpat energii a půjdeme se projít. Chlebík máme s sebou v tašce, máme ho hodně, tak nakrmíme rybky. Rybičky tady mají. Mhm. Ty máš lízátko? Ty máš taky lízátko melounový? A ty máš takovýho hada? Teda. Tak dobrou chuť. Tak, jdeme akorát k vodě. Tak vem si chlebíček, Louško, tašky a hodím to tam, podívej, jak už na nás čekají, až jim dáme. Podívej, kolik jich tady je. A tam vzadu si to bude vidět, tak jsou labutě. Čoda. Možná se za chvíli objeví i rybky. Louška to dala tam na to zábradlí. Tak co? Jsou tady kačenky? A už jsou tady ryby? Ještě žádnou nevidím. A to jich tady bývá strašně moc. Co to je, Teuško? Ježiš! Co to je? Papa! No, však jo, však jsme ho přišli nakrmit, ta labuťku. Ta je krásná, papa, že? Co povíš na labuťku? Je tam? Papa? Pěkně papá chlebíček. No, šikovná. Tak a tady plave druhá labuťka. Tak jsme si je pěkně zakrmili. Tak, ještě malé obžerství. Tak co, Teuško, je to dobrý? To šlehaš, no? Ochutnej, Sary.
takovou vafličku speciální. Mňam. My tady sedíme na takové nemocné lavičce, ale už za chvíli sklouzne. Nedrží ti tam, že? No. A Teuška si užívá, že? Je to dobrý tej? Sarinka má palačinku s Nutelkou. Tak, ještě na párník jdeme podívat. A uvidíme, kam dojdeme. Tak, tam dál se nafukuje balón. A za chvilku poletí. Tak, a tady jsou ještě zaparkované parníky. Že? Podívej, Teuško. Za chvilku budou na vodě. Ale ještě tak měsíc asi zhruba. No, tak se tam zvedá ten balón. No, ještě chviličku. Tak, jdeme se ještě pojít k vodičce. Já myslím, že Lauška se svým štěstím tam zaboří hlavu. Tak, zrovna připravovali kačenky a tam chlápci na lodičkách. Tak z toho má Lauška takový halu. Tak, akorát jsme došli k Syrce konečně. Tak, tam je vidět přístav. U té kotvy, tam jsme krmili kačenky a labutě. Tak, a už jsme došli konečně na to hřišťátko. No, už zase blbnou. Co, je to dobrý? Kde je hřišťátko? Vždyť jsme na něm. Tak, Lauška objevila pískoviště. Tak, sluníčko už zapadá, my už se půjdeme ještě podívat tady na takové dřevěný prolízačky a pak už pojedeme domů. Tak, a ještě houpačka. No jasně, pohoupeme. Tak, horolezec. Tady je děti. Tak se ještě pořádně vyblbnou a myslím, že v autě usnou. Tak já doufám, že se vám tohle jarně naladěné video líbilo. A pokud ano, tak mu dejte like, popřípadě odběr a popřípadě Instagram. A budu se zase těšit u dalšího videa. Tak zatím ahoj!